Honzo, Boleslavi patří velké vítězství, 9-4 nad Brnem, jaké z něj máš pocity? Tak určitě to neberu v ohledu soupeře, ale my jsme se potřebovali určitě odpíknout od těch špatných výkonů, které jsme předváděli v poslední době, a já jsem rád, že jsme navázali na vítězství ve Vítkovicích, byl to taky těžký zápas a jsem fakt rád, že jsme to zvládli, sice nám k tomu pomohly nějaké vyloučení, ale my jsme je potom se snažili taky ubránit, oni hráli taky přesilovky a určitě to velký vítězství je a musíme takhle hrát dál. Přišlo mi, že Boleslav nastoupila proti Brnu hodně zodpovědně, hodně s respektem, věděla, co hrát, tak jak jsi to cítil? Určitě jsme si před zápasem říkali, že do toho musíme jít jako pořádně soustředěně. Každý k tomu takhle přistoupil, šlo i vidět na té rozcvičce, že se každý soustředí, žádný srandičky nebyly, jak to bývávalo, a určitě se to ukázalo i na hřiši, že jsme k tomu přistoupili poctivě a dokázali jsme vyhrát. Co jsi říkal na ten vysoký počet trestných minut? Tak ty fauly tam byly určitě z naší strany, ale taky tohle se musíme vyvarovat, když už nám dá rozhodčí možnost nebo soupeř možnost takhle vyhrát zápas, tak určitě zase nemůžeme dát možnost my soupeři, aby nám to vrátili, takže určitě ty fauly tam byly a posoudili to dobře. Neznervoznilo tě, když jsme neproměnili tu dvouminutovou přesilovku 5-3? My jsme ji nezahráli úplně dobře, postavili jsme se jinak, než hrajeme tu přesilovku normálně, už jsme si to říkali po zápase a určitě mi to naštvalo, ale věděli jsme, že vedeme a že se musíme zase odpíchnout dál a zvládli jsme to. A navíc hned v zápětí přišla ta pětiminutová přesilovka, v ní už tam padly 3 góly, to byl možná úplně rozhodující moment zápasu. Určitě jsem rád, že nás neskolila ta 5-3, co jsme neproměnili, a ty góly jsme dali v té 5-4, takže určitě tohle je super. Co řekneš ke svýmu výkonu, protože před 2 dny v Ostravě si měl 2 góly, dneska 1+2, takže dostáváš se postupně do té své formy? Tak já už doufám, že teďka ta lajna bude stála, že už nebudou žádný zranění nebo něco takového, co by nám mohlo rozhodit tu spolupráci, a teďka určitě těch tréninků potřebujeme samozřejmě víc, ale už ta hra začíná být dobrá a jsem rád, že dokážu pomoct i já klukům svým výkonem. Díky za rozhovor. Já děkuju.